to jsou zápisy na víc.
příjemný sobotní večer z letňanské Ice Areny, odkud budeme dnes vysílat rozhodující finálový zápas o postup do druhé ligy. V prvním zápase této série vyhrál Rodos na domácím ledě nad Letci z Letňan 6-2 a do dnešního zápasu tak vychází ze 4-gólovým náskokem. Nyní se podíváme na soupisky obou týmů. Nejprve hosté HC Rodos Dvůr Králové nad Labem. Obránce Čáp, k náhradě připravený Kozák, obránci Karlík Hamerský, Daňo Vitebský a Myšinec Krejcar, v útoku Forst z Mítko Rutule, Duštinec Filip Ježek a Leota Šepel Sedláček. Letci nastoupí do dnešního zápasu takto. Obránce Oliva, na střídačce připraven Pařík, v obraně Zima Šulc, Major Uhlíř a Novák Božilov, v útoku Štěpán Šramota Mišner, Kadaně Horáček Mrázek a Valder Bílek Král. To už je zajímavý, hlavně pro diváky tady v Letňanech, kteří se taky ještě nezažili. No a tak bylo by super, kdyby to bylo až do prodloužení a vyhrálo se, no. Dvůr jde do dnešního zápasu s náskokem 4-0, bude to stačit? No, tak ono to vypadá hrozivě, ale tak jak víme, čím to se motáme kolem hokej, tak stát se může všechno, ale je to veliký náskok. Říkáš, všichni se motáme kolem hokej, co děláš ty po své aktivní hráčské kariéře? Tak já jsem momentálně věnuju tady trénování dětí a posílám do trénink centru na trenéru bruslení a trénuju individuály. Váží ti něco speciálně k nějakému z dnešních týmů? Ne, ani ne, já myslím, že to uvidíme jak ze hry, ale koukal jsem na ten minulý zápas a ve dvoře je spousta kluků, proti kterým jsem hrál. Můžeš některé jmenovat například? No, tak jediný, který mě teďka zrovna napadá, tak je Foss. To byl skvělý útočník a teď se nejmoc těším, co bude hrát dneska. A co čekáš od domácího týmu? Budou muset od začátku hned útočit, nebo si počkají, co udělá jako první soupeř? Tak já myslím, že by kluci asi do toho měli být rovnou naplno a na nic nečekat. Potřebu dá víc jak 4 góly, no. Malá letňanská arena je skutku narovaná k rozkrutí. Dnešní zápas bude proto doprovázet skvělá atmosféra. Tak já myslím, že určitě, jak jsem říkal předtím, tak pro ty lidi to je něco, co tady ještě nebylo. Tak hlavně, ať si to užívat, je to hezký hokej, ať se hlavně nikomu nic nestane. Tímto zdravíme všechny diváky u obrazovek, ale také zdravíme do hospod ve dvoře Králové nad Labem, kde diváci sledují zápas, protože se na ně nedostali lístky právě na dnešní zápas. Takže i vy vítejte u přenosu. Za malý moment budeme začínat. Oba týmy již nastoupili na novou plochu. Stejně taky rozhodčí. Kádín se pomalu jistě skluje. Začátku.
celá letňanská Ice Arena natěšená na úvodní buly. A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro váš dům cokoliv. Zápas Uberán, první úkol to už je Lukáš Karlík, a hned tu máme první přenesení. Myslím si, že za začátku utkání můžeme čekat nástup domácího týmu, přeci jenom Hůr má prozatím nahráno. Aby tam dali první gól, tak by to pro ně už je bylo super, protože 4 góly je celkem dost. Zima teď poprvé vyzkoušel pozornost Josefa Čápa v brance. Ježišimaria, tohleto byla nahrávka na slepo, to musí vidět a nesmí to tam takhle dát. První zákrok si připisuje také Lukáš Pařík. Já si myslím, že Letňané teďka mají oporu vzadu, protože Michal Pařík samozřejmě tak chytá výborně. Ve starším dorostě a je to celkem, dovolím si říct, zkušený vranka. Ano, je mu teprve 16 let, ale na jeho postavě to není ani trochu znát. Ježek bojuje o půlku mantinelu. Podařilo se mu, ale... Anoru stále na kotouči, ale píská se offside. Ještě jednou opakovaný záběr offsideové situace. Ale to se ovšem nepodařilo a Ježek Luštince míří dva na jedno a Jakub Luštinec pořádně potáhl Lukáše Paříka v rámce. Tak tam to bylo super do Bruselí, tam se jeden z letňanských útočníků vrátil a měl vlastně vyloženou šanci do prázdné brány. Nyní vidíme souboj o puk v útočném pásmu Dora. Domácím se stále nedaří úplně osvobodit až teď. Hosté nahazují puk a střídají, stejně tak domácí. Král teď potkal jeden z tvrdých soubojů. Lukáš Karlík je přišpedl na mantinel. A tohle bude zakázat volný. No, zatím co sleduju, tak koukám, že hráči z Brna Králové mají perfektně zvládnuté střední pásmo. V prvním zápase byli první třetinu aktivnější Letci z Letňan. Vytvořili si poměrně velké množství šancí, ale domácí v první třetině hodně podržel Josef Čáp.
a hosté na ní budou spoléhat určitě i dnes. Už v playoff prokázal, že je to brankář velkých kvalit a pokud Rodos postoupí do druhé ligy, rozhodně si Josef Čáp brance místo najde. A také vidíme první faul dnešního utkání. První přesilovka bude pro domácí Letňany. Ondřej Hamerský putuje na trestnou lavici za držení hole. Letňany zahrály poměrně velké množství přesilových her. A Čáp měl velké problémy s touto střelou, která byla několikrát tečovaná. Nyní vidíme opakovaný záběr celé akce. Opravdu ještě dorážka přišla. Josef Čáp se zatím v opakovaném záběru jsme viděli, jak domácí útočníci vůbec sešli před bránu, vystřelil a okamžitě za bránu, což je taky velká chyba. A další osvobození Rodosu. Ještě necelá minutka zbývá. Lencův. Jakub Uštinec teď málem mohl ujet sám na brankáře, ale to mimo a další třeba domácích, ale po ní přichází odraz od mantinelu a Letňany budou muset opět začínat vlastní obraného pásma. Valder hledá křižnou přihrávkou. Kadaně, Ramota a velká chyba domácího hráče. Martin Lelka ovšem nebyl tak rychlý, aby stihl kotouč a nepodařil se mu ujet sám na brankáře. Poslední vteřiny přesilovky domácích. Můr již teď přečká s celkem střelerem a Ondřej Hamerský je zpět na ledové ploše. Teď přišla nebezpečná přidávka před bránku, Čáp neví, kde má kotouč. A hra teďka byla přerušena dříve, než domáci stihli dopravit do brány. Protože Čáp dlouho nevěděl, kde má kotouč, stejně jak vidíme z opakovaného záběru. Nakonec byla hra přerušena. Teď už se Rodosu podařilo
vyhodit ze svého obraného pásma, ale teď bude muset stejný tím opakovat Ježek a šel Luštince a Luštinec první na Filipa, velká šance hostů. Byla veliká šance, bojí tak Luštinec vůbec nespanikařil, počkal si a pak vystřelil. Teď opět forechecking hostujících hráčů, ale ty opravdu dnes nikam nespěchají a spíše budou kontrolovat svázaní hráčů. Byl Filip odstaven od kotouče modré čáry a Josef Čáp raději přerušuje hru. Zkušeně podržel puk, aby tam nevznikly nějaké komplikace ve třetině a to je to, o čem jsem mluvil z začátku. Ty zkušenosti ho tam prostě jsou. Na tribunách zatím slyšíme jasnou převahu hostujících fanoušků, který přijelo na dnešní utkání 150, jelikož více listků se jim nedostalo. Tak, ale zatím na tribunách kralují. Ale teď vidíme převahu Letňan v skutečném pásmu a další střela, kterou musel Letňan řešit. A nyní se vyskytuje jedinečná možnost. Sakal přestřelil! Samostatný únik Sakala skončil nad brankou. Velká šance Rodosu. Pařík zasahovat nemusel. Nyní vidíme Bozilova, jak se žené za pukem do útočného pásma a byl ale tvrdě odstaven Karlíkem. Sakal teď nespěchal a poslal zkušeně po mantinelu. Martin Velka pouze kontroloval. Vyšne. Josef Čáp opět raději hru přerušuje. No, tak zřejmě zatím největší šance dnešního utkání. Adam Sakal tváří v tvář Lukáši Paříkovi přestřelil. Pařík na to, že můj 16 let, tak vyloženě se na to počkal, kam on pojede. Velmi zkušeně to udělal. A teď Patrik Forst a jeho rychlé nohy v praxi. Zkušeně hledal Rutulého, přihrávka však neprošla. Šut za brankou. Patrik Forst se snažil atakovat domácí obránce, ale už získáme i Letňany a teď to bylo velmi nepříjemné. Lukáš Karlík inkasoval pukem, jde přímo do obličeje a nyní se bolestivě sví na ledové ploše. No, on se to točilo svou hokejkou do obličeje, a což je velmi nepříjemné. Postující fanoušci se sice dožadují faulu, ale Karlík dobře ví, že byl trefen pouze kotoučem. Hazovat se bude v blízkosti Josefa Čápa. Prázek drží puk a vyjel se až do prostředka. Pořádně protáhl lapačku Josefa Čápa. Ne, že ne? Musím dodat, že pro golmana Čápa to není asi nic těžkého, protože všechno vidí, kdo tam všechno nestojí. Filip vykázán z kuly, na které si bude muset stoupnout kapitán hostů jako Luštinec. Podařilo se mu kuly zablokovat, ovšem puk se rychle vrátil se bránku, ale nyní už se mohlo jednat o vysokou hůl a také se o ní jednalo. Marek Horáček si půjde minimálně na 2 minuty odpočinout a první přeslovku zahraje také Rodos Králové. No, ale to je samozřejmě nechtěný zaviněná vysoká hůl. Chtěl se otočit šáhnu po tom hůlu a trefil se opřed obliče.
přesilovky Rodosu ve středu celkem vycházely. Uvidíme, co si zvěřenci Varhaudy připravili na dnešek. Přesilovku zahájí druhá formace. Luštinec Filip Ježek, v obraně Karlík a Ondřej Hamerský. Domácím se však hned podařilo vyhodit a Karlík bude muset zahájit další útočnou akci svého týmu. Ano, Ježek se snažil hned protečovat na Luštince. Předávka byla ovšem pomalejší než nohy postujícího kapitána a Filip teď až moc napadal domácí rozehrávku a vzhledem k tomu, že byl v offsideovém postavení, samozřejmě jednoznačně offside. Z opakovaného záběru ještě vidíme fálu Martina Horáčka, po kterém mají hosté výhodu přesilovky. Zatím se však ani jim nedopadají pořádně dostat do útočného pásma a domácí brání dobře. A opět Vitebský teď se zablokoval prvky na modré čáře, ale teď se zahrnul zpět domácím hráči a lehce se opět suví. Vitele udělal dobrou kličku mantinelu, Sedláček a upustil mimo, ano, jednoznačně offside. Jo, jste zatím nepřekvapili svou hrou v početní výhodě a scénář je v podstatě podobný, stejně jako první přesilové hry. Vlastně paní Vlastníka, takže myslím, že jsme vyhovala stavu a dva, samozřejmě některý gola. Debský nahazuje jako touč za domácí branku. Tam si ho prchol všem otvírá šut a vyhazuje přece vniká. Třetí pásmo, kde tím se daří, daří, vlastně všechny kuky, udělali jsme už větší šanci na nic. Kontrole. Ale už je první line outu. Patrik Forst se snažil vyhnat před, ale... Vyhozený puk. Tečovala domácí stříkačka a vrtovat se bude v útočném pásmu Rodosu. Je poslední půl minutka. Zasující přesilovky, zatím bez jediné střel na bránu. Dále první line hostů. Patrik Forst, Zmítko, Jan Kule a Patrik Forst se teď dostal v jednohle pozici kuku. A Petr Zmítko bez přípravy právě po Forstově předvědění opět vytřelil pouze do Lukáše Paříka. Zkracoval to doma, ale to by se říkal, že si to povídal, ale to by se to bylo. Opravdu teprve 16-letý domácí brankář zatím nedává jedinou známku, nebo že na to bylo 11, ani teď po střele Ondřeje Hamerského. A to se můžete podívat ještě jednou, z opakovaného záběru. Opět Lukáš Pařík zkušeně odjídal to touč. A teď jsme viděli naprosto zbytečný útočný fal Jana Rutuleho. Teďka, která třeba jsem viděl, tak to na fal moc neviděl, ale rozhodčí to teda viděl úplně jiná. To byl popostrčený souboj o puk a samozřejmě nemůže se bude na to, že jeho protivník má 20 kilometrů. Ale je to tak, ale rozhodčí tento zákrok posoudili, je to faul. Na 10 vteřin se nám síly na ledě vyrovnají, poté přijde další přesilovka domácího týmu. Samozřejmě rozhodčí má vždycky pravdu. Není vykázat domácí hráč bodu prohazování. A na něj tedy bude muset být Jana Valder. Vitebský naprosto v pohodě vyhodil a Ježek se dostává do zajímavé příležitosti. A snažil se nachytat
Lukáše Plaříka na přední tyči. Jelka skončila mimo a domácí čerají v plném počtu a čeká je tedy minutu a 50 vteřin dlouhá přeslová hra. Jan Walder teď ze střední vzdálenosti vyzkoušel pozornost Josefa Čápa, ale ostřejší brankář stále neomylný a nyní vidíme menší potyčku před jeho brankou, zatímco vy se díváte na opakovaný záběr. A Josef Čáp opět viděl a samozřejmě takové potyčky jsou tady v tom zápase úplně normální, ale zároveň zbytečně hrozí další vyloučení nebo i zranění. Ano, a hosté se osvobozují. Lemcům se zatím nedaří vytvořit takový přesilovkový tvar, jaký byl vidění ve středu na zimní stadionu ve Dvoře Králové. To ovšem hostující fanoušku vůbec nevadí a Lukáš Karlík opět posílá puk co nejdál do jebe. Zatím jsme vidíme třetí přesilovou hru a ani jedno z prstev se nedokázou udržet v pásmu. Fischner se snaží projít do útočného pásma, což se mu zatím daří. Zima na modré čáře. Štěpán je začal musel zasahovat. Nyní už se všem hosté opět osvobozují. Já si myslím, že je dobrá šance Letňan. Škoda, že to tam nepadlo, protože on má moc nic moc neviděl. Poslední půl minuta. Domácí přesilovky. A Martin Lelka se dostal k úplně volnému kotouči, pokyby domácí hráče, ale skvělý Lukáš Pařík je opět vychytal. Tak Pařík zatím vypadá velmi jistě a samozřejmě takováhle chyba na modré čáře se stane. Stane se, ale v takovém zápase by se stává nechal. Teď vidíme ještě jednou opakovaný záběr předešlé akce na druhé straně hřiště. Nyní už se bude ovšem hlasovat před Lukášem Paříkem. Martin Lelka se snažil prohodit kotouč mezi soupeřovými úslemi, co se mu nepovedlo. Tak ale Sakral bojuje stále v útočném pásmu a Rodos rozhodně nemá ve svém oslabení tam spěchat. Ale Sakral teď vyzkoušel backendovým úderem pozornost Lukáše Paříka a hosté už jsou v plném počtu. Kadaně. Za brány zkoušel vystrašit Josefa Čápa a Martin Lelka s přehledem posílá na druhou stranu hřiště a oba týmy střídají. Dlouhá přihrávka pro Navaldera. Pokud bude dřív Lukáš Karlík, i když domácí útočník to rozhodně nevzal. A Karlíkovi teď ujel puk. Další tvrdý zákrok. Podání Petra Zmítka. Ten se trestat nebude. A další tvrdá rána. Petr Zmítko našel pod sebou úplně volného Jana Rutrleho, ale ani jeho rána v rámce neskončí. Lukáš Pařík opět zkušeně pohlídal. Přesně výborně, Lukáš Pařík opět to výborně vychytal. Patrnějším úvodu se nám začínají oba týmy zahřívat a můžeme sledovat první větší šance v dnešním utkání. To největší zatím měl Martin Lelka. A teď domácí. Málem ohrozili Rangosu Čápa. Se však nekonalo a v útoku jsou hosté.
sám neví, kde má kotouč a toho využil Janežek. Opět do středu na Lukáše Daně jako Puštinec. A Lukáš Pařík. 16-letá opora. Teďka byla škoda, že ten hráč kostující hráčem přijel, že nezvedl hlavu a nedal to Solunku hráči dopadat na bránu. Ano, další dobrá, rychlá kombinace hostů. Opravdu po přezetí kotouče 2-3 rychlé přidávky a nebezpečná střela. To může být dobrá cesta ke střelení první branky. Snažil se vystřelit přes hráče, to se mu nepovedlo a Lukáš Karlík dobře nastavil do cesty tělo. Sedláček se teď zadovkou snažil najít Takala. Předávka neprošla, útočí domácí, ale ani s tím to neměl Josef Čáv větší problémy. Myslím si, že tady to ve vlastním pásmu by si skoro útočník neměl dovolit. Ta dáva za ruku do města neznámo. Šance domácího týmu. Josef Čápovi prošel puk mezi betony, naštěstí pro hosty ovšem vedle. A nyní ano, domácí obránce už byl s pukem za modrou čarou a prozatím tak si nalezal offside. Vše už je však vyřešeno a domácí mohou napadat soupeřovou rozehrávku. Martin Lelka protečoval puk do útočného pásma. Král! Se do
dostal kuku mezi kruhy, ale nedokázal. Vystřelil podle představ a hosté radši vyhazují, co byl zakázané uvolnění. Teďka Letenský měl teda velkou přejítku z góla. Škoda, že se mu tam lépe neodrazilo. Vidíme ještě s opakovanou záběru. Král a jeho postovaná střela. No, kdyby puk šel možná 20 čísel dopředu, byla by z toho určitě zajímavější šance. Tak si ale lepci vytvořili v této minutě dostatek dobrých šancí. Zevčáv zatím drží svůj tým a stejně i obětavost dospících hráčů, kteří padají do střel a obětavost opravdu neznáme se. Patrick Forst dostal k puku na modré čáře. Na něj nahazuje za svou prvnou branku. Vyšner. Kepán. Gramota. Ne. Ani jemu se střela nepovedla a skončila vedle čáru branky. I Petr Zmítko byl zastaven čistě Šulcem. Horáček. Offside. No a Martin Horáček se hodně zlobí na čárového rozhodčího. Opakovaný záběr se nám ale nedostává. Samozřejmě to jsou ovoce z zápasu. Je to normální a... Ale nemyslím si, že by musel dostávat 10-minutový trest. Ano, Martin Horáček za své protesty inkasuje 10-minutový osobní trest za nesportovní chování, což se domácím hráčům rozhodně nelíbí. Ano, 10-minutový osobní trest pro Martina Horáčka. Myslím, že rozhodčí trochu uspěchal. Nemyslím si, že by mu nadával, nebo bylo to zbytečné. Jakub Luština teďka atakoval Matuše Zehrábku. Souboj o puk za hostující brankou. Úspěšnější zatím Lukáš Karlík, který nyní posílá puk po mantinelu. Tam ho sebral. Mácí hráč. A máme tu další vyloučení. Zřejmě to bude atak Josefa Čápa. Ano, hostující brankář. Brankář podrazil domácího hráče. Ano, bohužel nemáme opakovaný záběr do situace. A nejspíš to bude dvouminutový trest pro hostujícího brankáře Josefa Čápa. Říkáme si ještě, kdo toto provinění bude odpikávat. Ivan Houda ještě získává potřebné informace od hlavního rozhodčího. Snaží se mu, že by se dělal nějaké věci. Janeřek jde odpikávat dvouminutový trest za Josefa Čápa. Další přesilová hra. Hra se domácímu týmu moc nepovedla. Uvidíme, co si letci vypracují nyní. Minutu a půl před koncem první třetiny, to je rozhodně dobrá příležitost na střelení gólu do šatny.
zakončení v útočném pásmu. Ani teď se nepodařilo Rosu až, ale ano. Nakonec Adam Sakal byl tím, kdo vyhodil puk až za soupeřovou branku. A ano, tohle byl offside. Michner se musel klidit z útočného pásma a další osvobození hostujícího týmu. Zase vidíme nervózní přesovou hru. Bylo by to trošku střední, přehrát si. Poslední 20 vteřin první třetiny. Domácí určitě budou chtít ještě ohrozit čápovou branku, ale to se nejspíš nestane. Zadaně se ještě snaží o rychlý průnik do toho pásma, ale tam byl. Myslím, že útok na hlavu na od hostujícího hráče. První třetina skončila, zdá se, že hlavní rozhodčí nebude tento zákrok trestat. Karaně se určitě ještě hlavní rozhodčí na tento zákrok zeptá. Nic platné to však nebude. První třetina, opatrná první třetina, končí za stavu 0-0. Oblastní musí sice vyzkoušeli početní výhodu, ani jedna ovšem nebyla úplně 100% a stav utkání po první třetině tak 0-0. Já myslím, že to ne. Zazdi to! Pokraj to! Vápro! Přepaji! Lajna! A nabružte to! To je zářez! Natři to! A to tam sedne. Gól! A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro doma. Pro váš dům cokoliv. Hledáš obor, který tě bude bavit, se kterým poznáš něco nového a hlavně, který má budoucnost? Pak chemie je to pravé. Chemie není jen o složitých vzorcích, výpočtech a dlouhých názvech, které si nikdo nepamatuje. Ale i o poznání celého života. Chemie je totiž všude kolem nás. V lidském těle. V přírodě. Ve vesmíru. Dokonce v jídle. S chemií můžeš dokázat spoustu věcí. Pomáhat lidem, vylepšovat technologie, chránit životní prostředí a být součástí něčeho velkého. Chemie může být krásná. Zajímavá. Pojď se přidat k nám, pojď se stát chemikem, protože život je chemie. Štěpán. Štěpán. Honza Štěpán. Ty seš. Ne, ty. U mikrofonu mám po první třetině domácího útočníka Matěje Štěpána.
Matěj, první třetina skončila bez branek. Příležitostí ke skorování bylo ale dostatek. Je to tak, jako těch šancí je tam strašně moc. Golman teda je chytá fantasticky, stejně jak nám to ukázal u nich, takže my musíme najít nějaký lék, ten samozřejmě ten čas se nám hodně zkracuje, protože musíme dát 4 góly, aby se s tím něco změnilo, ale jak říkám, no, zkracuje se ten čas a musíme na to najít nějaký lék, 0-0 to nám je předplatný. No. Získali jste dokonce 2 přesilové hry, kdy se vám zatím ale nedaří, tak jako tomu bylo ve dvoře. To je, si myslím, že asi největší chyba. Ty přesilovky tady budou rozhodovat a musí se proměňovat. Přesilovky nedáme, jak je to samozřejmě špatný. Boráci hrajou výborně, 5, takže tam to musí rozměňovat tohleto a pokud ty šance máme, tak to musíme dávat. No. Jak budete muset změnit svoji taktiku, aby vaše útočná hra přinesla ovoce a podařilo se vám skorovat? Já si myslím, že jako víc ze hry máme, těch střel na bránu máme víc, takže já si myslím najít jenom lék a dát ten jeden průlomový gol a pak by to tam možná mohlo začít padat, ale musí se dát ten první gol, který to zlomí. No. Díky za rozhovor. Díky. Matrix. Vše řídí počítače. To není žádné sci-fi, ale blízká realita. Proto se jdu podívat tam, kde se tomuto učí porozumět a tyto nové technologie využívat. Nacházíme se ve Střední škole informatiky a služeb v učebně, která je určená pro výuku počítačových sítí. Mám vedle sebe Dominika, který nám právě řekne, co udělal. Připojil jsem síťový kabel a jdu zkontrolovat, zda je správně nakonfigurovaný. Tak, ukaž Dominiku, jak jsi to připojil. Tak, odezva samozřejmě správná. Tak, schovej mi okno a kabel je správně zapojený křížovej. Obor informační technologie na naší škole se skládá z několika částí. Je to výuka počítačových sítí, jako návrhy realizace a administrace. Dále programování, kde se studenti učí minimálně ve 2 programovacích jazycích. Dnes je to převážně moderní Java, která je vhodná pro oblíbený systém Android. Učí se zde ale také programování v jazyce C#. Probíhá zde i výuka robotiky, což dobře prezentuje automat na skládání Rubikovy kostky. Kostku složil za neuvěřitelných 54 vteřin. Programátoři jsou velice vyhledáváni na trhu práce, proto jejich uplatnění po škole je bezproblémové a navíc i dobře placené. Nezapomíná se ani na klasickou výuku operačních systémů Microsoft Windows, Linux a Mac OS 10, nebo kancelářských balíků Microsoft Office, grafických programů na tvorbu 3D objektů, které si následně můžeme vytisknout na 3D tiskárně. Jak vytvořit webové stránky a jak spravovat databáze. Z počítačových sítí, operačního systému Windows i kancelářského balíku Office je možné na škole získat certifikáty, které jsou na trhu práce žádané a také obrovskou výhodou při získání zaměstnání. Každý nový student obdrží mini počítač Raspberry Pi 3, který pak využijeme při výuce v oboru informační technologie na naší škole. Slyšel jsem, že jsi lepší programátorka než chlapci, je to pravda? Teď jsem doprogramovala svoji aplikaci, tak stiskni vypnout. Vaše aplikace byla spuštěna. Co jsi to udělal? Jejda. Zařízení bude zničeno za 5, 4, 3, 2, 1. U mikrofonu také prezident hostujícího klubu, pan Vasil Theodoridis. Tak Vasile, jak byste zhodnotil první třetinu za váš tým? No, samozřejmě je to to, jak jsem očekával. Leci lítají a zlobejí nás. Ale vidíte, že jsme měli taky nějaký brejky, který jsme nedokázali proměnit. Ale ta nervozita z pramení už z toho, když fanoušci stoupili na stadion, byl problém. Všechno se tady řeší, jako kdyby jsme byli, tady píšou, že jsme vesničani, znervozňují nás ze všech stran, samozřejmě dopadá to dobře a myslím si, že vyhrajeme a přesvědčíme o tom, že vesničani umějí hrát, umějí se chovat a myslím si, že to je nefér tohle, ale je to sport, lidi jsou kolem sportu takový, tak s tím budeme tady vycházet a myslím, že se budeme snažit dát gól, aby jsme vyhráli.
Co všechno se řešilo před zápasem, jak jste tady nastínil? Řešili se stupenky, řešilo se místo pro fanklub, pro lidi, který nám dali do rohu, který jsem nepřijmul, a po nějaký půl hodině dohadu jsme vybojovali místo, který sluší lidem, který přijedou 150 kilometrů. Ano, stav utkání po první třetině 0-0, to vašemu týmu rozhodně nasvědčuje. Ano, ale ty leci jsou rychlí a my budeme hledat jejich chyby, aby jsme mohli dát gól a uklidnit to mužstvo. Díky za rozhovor a pevné nervy. Děkuji vám, nastanou. Děkuji. Hotelnictví a gastronomie patří dnes k tradičním oborům Střední školy informatiky a služeb. Absolventi jsou vedle odborných předmětů připravováni v jazykové a ekonomické oblasti tak, aby našli uplatnění v gastronomii, recepcích hotelů nebo při vlastním podnikání v těchto oblastech. Z hlediska oboru je klíčové vybavení školy cvičnou restaurací a kuchyní, kde probíhá výuka odborných předmětů. Odborné učebny jsou moderně vybaveny a umožňují připravit žáky podle současných standardů, které požadují zaměstnavatelé a které jsou kladeny na přípravu pokrmů a obsluhu. Tady páče. Praktická cvičení se realizují ve vybraných smluvních zařízeních nebo na základě objednávek firem nebo úřadů podle jejich konkrétních požadavků v místě nebo okolí. Nově je do výuky zařazen interaktivní program kulinářské umění. Ahoj, vítejte na oboru Cestovní ruch ve Dvoře Králové nad Labem. Zdravstvujte, já učím turizm v střední škole v našem garodě. Guten Tag, ich studiere Tourismus in Dvůr Králové nad Labem. I study at the Secondary School of Informatics and Services. I have chosen branch tourism because I am interested in traveling. Bonjour à tous, je studiere Tourisme à Dvůr Králové. Kde jinde by se měl vyučovat obor cestovní ruch, když ne ve Dvoře Králové, v jednom z hlavních center turistického ruchu v České republice. Kde jinde mohou žáci zažít výuku v nádherném barokním hospitálu Cooks a jak to tam probíhá, nám řekne Markéta Sýsová. Probíhá tak, že studenti a studentky nejen provázejí, ale celkově se starají o chod památky, takže pomáhají v depozitářích, starat se o exponáty, pomáhají s údržbou celého objektu, co se týká zametání, odklízení listí a tak podobně. Takže vlastně poznají tu práci takovou, jaká opravdu je, že to není jenom o té práci s lidmi, ale že je potřeba se o ten dům celkově postarat. Obor cestovní ruch patří mezi vyhledávané a atraktivní obory vzdělávání. Absolventi jsou vedle odborných předmětů připravováni v jazykové a ekonomické oblasti tak, aby našli uplatnění v rychle se rozvíjejícím průmyslu cestovního ruchu. Pro rozvoj a nácvik praktických dovedností je určen předmět praktická cvičení. V rámci předmětu žáci absolvují výuku například v zoologické zahradě Dvůr Králové nad Labem. Mezi bojové druhy antilop patří zabéta chochlátka červená. Tak to není správná odpověď. Správná odpověď ví někdo? Za A je antilopa koňská. V rámci oboru je velký důraz kladen na komunikační dovednosti obecně. Spolupráce s královedvorskými školami poskytuje žákům příležitost tyto dovednosti vyzkoušet v praxi. V Bratislavě, tak tam jsem i dožila. Po mé smrti se zde ale našly spisy, kde krásně vzpomínám na toto město, jak jsem ho měla ráda. A na lidi, kteří byli příjemní, milí a měli mě rád. Pokud si dobře vzpomínám, tak to bylo za vlády Přemysla Otakara II. Jo, to byl dobrý panovník, skvělý vojevůdce, dobrý král.
No, ale naše město se začalo tvořit již za Přemysla Otakara prvního. Dále spolupracujeme s informačními centry, cestovními kancelářemi, hotely a dalšími významnými hráči na poli cestovního ruchu. Dopředu, jedem! Zazdi to! Pokraj toho! Vápro! Přepaži! Lajna! A nabružte to! To je zářez! Natři to! Ať to tam sedne. Gól! A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro doma. Pro váš dům cokoliv. A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro doma. Pro váš dům cokoliv. Thank you.
většího kusu chledu. Thank you.
konečně mohou vystřídat po dvou zakázaných uvolněních. A mohou si také uchylit pobytu konečně dva zpovědka. Jan Rutrle, dobře, vyrazil. Bůh zhole domácí obránce. A Král se ale dostal do zajímavého úniku, ale nesměl už pracovat a nepřesná rozehrávka také na straně hostujícího týmu. Ježek hodně bojuje. Opět vybojová pokud Mantinelu. A nachází Hammerského, ten se rychle uvolnil do středu hřiště. Další zajímavý pokus likviduje Lukáš Mařík. A Ostré zůstávají v útočném pásmu. Teď už Ondřej Hammerský útočné pásmo neudržel. A po Ježkově dlouhé přihrávce se píská zakázen uvolnění. Nyní tady máme opakovaný záběr celé akce. Ondřej Hammerský v skutku parádně vybrusil do středu hřiště. A jeho střela hodně ohrozila domácí branku. Ví ovšem Lukáš Pařík po dřeném golu zpátky nabral potřebné sebevědomí a tato střela mu nenadělala větší problém. Šramota v otočném pásku. Obtočil se kolem rakve a tohle vypadalo skoro jako gol. Dvakrát tečovaný puk skončil nakonec mimo. Domácí jsou ve velkém tlaku. A Jan Wischner z pravého kruhu vystřelil do hrdiny jako Jivonský, co našel trochu posunováku do Žinova. Jsou aktivnější a začne se mi věřit. Uvidíme, třeba ne dalšího gola. Ano, celý gol domácí rozhodně nabudil. A Vyvevčáv se musí pořádně ohánět ve svém rankovišti. Opět patrná kontrola sudího a postavení hráčů na guli. Sedláček nahazuje puk za Pařikovou branku, kdy bude dřív domácí obránce. Horáček, offside, vedle něho. Chtěl se ovšem rychle vrátit. Lukáš Daňok. Martin Lelka. Puk mu ovšem odskočil do kejky a teď se žádné ohrožení branky nekonalo. No, teď nepřesný pokus, jak najít Martina Horáčka. Ten byl však atakován a rozhodčí pažuje svou pravici. No. Ještě jednou. Jakub Litevský. A trestné lavice za nedovolené bránění. Pravda, že Martin Horáček nebyl v držení kotouče. A další přesilová hra pro Letce. No tak rozhodčí dobře posoudil. Puk jenom projíždě a dostal ráno hráč a tak se dobře. Poslední přesilovou hru Letci využili. Uvidíme, jestli také nyní se jim podaří to branku či ohrozit. Brankáře Josefa Čápa, hostující trenér Ivan Houda ještě diskutoval s hlavním rozhodčím o celé situaci. Ten však nezměnil se rozhodnutí a domácí tak hrají další počet. Šramota. Hodně napadán Karlíkem a Ondřej Hammerský vyhazuje až k Lukáši Paříkovi. Tam bude Michal Šulc. Jak Šramota. No, ještě řík toho hledal. Nakonec se bral Michal Šulc. Je
pánu vedečáře. Šulc. Dima. Šamota. No a domácí fanoušci teď vyjedou další gol. Zima byl teďka ozbrojen do puku Jakubem Mluštincem a hostující kapitán nebyl daleko od další střelné branky svého týmu. Opět Mluštinec zkušeně drží puk na své polovině hřiště a nyní vyhazuje puk až k Janu Pačku. A jako Mluštinec za ním hodně rychle spěchá, Lukáš Pařík vyjel z branky a celou situaci hodně zkušeně zvládl. Poslední 20 vteřin domácí přesilové hry. Jaroslav Karaně uklidnil celou situaci. Valder. No. Zajímavá střela na Valdera. A teď se hodně zlobí hostující hráči, protože Jan Valder krátce po střele hodně tvrdě atakoval. Samozřejmě to byl fál, protože hráč nechtěl hrát půlku a hrál rovnou hráče. A myslím, dovolím si, že to byl znova útok na hlavu. Řekl bych, že byla hodně podobná situace, ve které byl právě jako Pitecký vyloučen. Mám na to úplně ten samý názor. Další vyhození z buly, na které teďka musí být jako Mluštinec. No, zajímavá střela, Šulce od modré čáry. Nikomu se však nepodařilo tuto nabídku na teč využít. Matěj Štěpán atakován Vyšincem. No, parádní přihrávka Vyšnera před branku až na Štěpána. Nikomu se však nepodařilo. No a další nabídka Michala Šulce na Jana Vyšnera. Má se teďka ve velkém tlaku. Teď už ale bere celou situaci na sebe Jakub Vitebský a hodně z dálky vyzkoušel Lukáše Paříka. Ten vynazil puk do ochranné sítě a vazovat se tak bude v útočném pásmu hostí. Vykázání z bule. Dnes opět pozečí dávají pořádný pozor na postavení hráčů na buli. Martin Lelka. Sedláček se snažil zadovkou naslepo. Hrozit Paříka, to se mu však nepovedlo. Domáci obloukem vyhazují. Karlík, Sedláček. No, Sakal se snažil hnedka. Mezi mnuslemi Horáčka. Hledat Martina Lelku, co se mu nepovedlo. A Josef Čáp musel řešit další pokus domácího týmu. Horáček. Jde Franku netrefila. Martin Lelka nahazuje puk Vajta Paříkovou branku. Tam spěchá Lukáš Daňo. Tomáš Král. Jan Volner. Tečovaná střela končí v vašem ochranné síti. Byla tečována hostujícím hráčem a tak uvidíme hazování. Útočné pár.
část pletku. Na hlavě, jak se ta hra trochu studila. První třetina byla taková určitá vačka, dneska to vypadá jako solidní hokej. Další vykázání v kule. Nepovedená daňová přihrávka na Jana Rudleho končí icingem. Bazování před čápem se bude opakovat. Víme, či to je, ale to bude zápas od Polska, ale nechce se nahrávat. Hodně zakázali povolí, myslím si, že by se to mohlo trochu sklidnit a dát se to svou nahrávku. Pohlídal modrou čáru, když se hodně zlobí. Druhá lajna rozkonalí. Šulc snažil se najít dlouhou předávkou Šramotu. Doputoval až k Josefu Čápovi, který raději přerušuje hru. Amerský se snažil najít Jakubovu štítku za Šramota. Tento nápad překazil. Když Martin Lelka teďka vybojoval puk v čílné pozici pro Jana Ješka. Ten svůj průnik nedokázal zakončit gólem. Lukáš Pařík opět perfektně vychytal hosty. No a Jan Ježek byl hodně drsně atakován po této šanci. Vyloučen Zima. Za hrubost, myslím si, že naprosto oprávněně. Ano, to bude asi faul a hlavně útočník nemá přednost asi nejprve, že jak je to sedí na vůbec s Ovečkem. Nepochopitelný to. Po dlouhé době také uvidíme přesilovku do DOSu. Bude to jeho první početní výhoda ve druhé třetině. Přesilovku zahájí druhá formace. Luštinec, Karlík, rychlá výměna těchto hráčů a Karlík se snažil. Karlík opět kopíruje s Jakubem Luštincem. Filip. Našel Jakuba Luštince perfektně. Úplně volného před bránou a teď moc nechybělo. K dalšímu gólu hostů a další střela Lukáše Karlíka tečovaná. Filip bojuje za brankou. Ježek opět atakován. Není čistě. Ne, není to čistě. Rodo si hraje dvojnásobnou početní výhodu a Ondřej Filip tak jednoznačně odevzdává domácím hráčům a přes velké protesty míří Jan Mišner na trestnou lavici za podražení. Poprvé v dnešním utkání uvidíme početní výhodu 5 proti 3. Yeah.
zápase jsme udělali celkem dvě přesilové hry 5-3. Každý z týmů si vyzkoušel jednu a obě skončili golem, tak uvidíme co teď. Martin Lelka snažil se najít místo na bližší tyči Lukáše Paříka, to se mu nepovedlo, rozůstává v útočném pásmu. Teď udělal Lukáš Daňo velkou chybu na modré čáře a domácí se tak osvobozují. Ten se snaží napadat svoji chybu a rychle spěchá do útočného pásma. Tam už je Sakal. Daňo golfovým úderem trefil pouze jednoho z domácích hráčů. Lelka Amerský si klepal přirávku, ta byla však zblokovaná, ještě stále 26 vteřin přesilové hry 5-3 a další pokus na přední tyč, podání Sakala Kadaně, nepovedlo se mu vyhodit kotouč, to se však teďka povede dalšímu domácímu hráči. No a navíc Lukáš Daňo ztratil stabilitu v nevhodný moment. Naštěstí prosty situace rychle vyřešili. No a přesilová hra 5-3 nám končí. Stále však zbývá ještě početní výhoda 5-4. Luštinec. Vitebský. Karlík. Dělovka trefila. Pouze hokejku Jiřího Mrázka, ten následně vyhazuje až na druhou stranu hřiště. Tak Rodos si při přesilovce 5-3 vypracoval zajímavé příležitosti, ty se však nepodařilo proměnit. Lukáš Pařík stále drží svému týmu aspoň teoretickou naději na postup. Vítko, poslední vteřiny přesilové hry, domácí jsou pěti. Sport, Vítko, Karlík, další, střela bez přípravy, ale brance domácí, Lukáš Pařík, naprosto střelerem. No, Lukáš Pařík vypadá vyrovnaně, uklidněně, v 16 letech, myslím si, že má velkou budoucnost od sebe. Další vykázání z Buly se to stává takovou tradicí. Filip, Ježek, opět atakován za postující brankou, kroužil Filip a je to gól! Velmi šťastná trefa hostujícího týmu, Ondřej Filip vrací Rodosu vedení a 5 minut před koncem druhé části je celkové skóre 0-5. Tak jsme krásně viděli moderní hokej, tak do brány a odrazí se nás koronky za páš budla. Vnímáme. Možnost sledovat opakovaný záběr. Ondřej Filip se dobře obkroužil kolem branky a jeho puk propadl, těžko říct kudy, Paříkovi a Rodos tak vede 1-2. Čímž může svoji hru ještě více uklidnit. A momentálně domácí musí střelit 5 branek, aby došlo aspoň prodloužení. Do konce zápasu však zbývá stále více než 24 minut a v hokeji možná cokoliv. I další pokus Jana Šrámka, vy máte opět možnost sledovat opakovaný záběr a vypadá to, že Ondřej Filip propasíroval puk mezi Paříkovým betonem a přední tyčí branky. Tam opravdu moc místa nebylo. No,
došel hodně daleko a snažil se zpětnou nahrávku najít jednoho ze svých spoluhráčů. Byla všem naslepo a v tomto prostoru se nenecházel nikdo jiný než soupeř. Opět Michal Schulz, jeden z nejaktivnějších inovacích hráčů, no a teď nechtěně atakoval svého spoluhráče Martina Horáčka. Ten se rychle oklepal a nyní má puk na své holi. Krásná nahrávka. Přičnou přidávkou našel Jiřího Mrázka. Více se z toho však domácím nepodařilo vytěžit a Patrik Forst obral na modré čáře jednou z domácích obránců. Nahrál perfektně Janu Rutrlemu. Jeho však vychytal ještě lepší Lukáš Pařík. Lukáš Pařík obou dolů. Patrik Forst parádě vybojoval puk na vlastní modré čáře, poté získal rychlost a perfektně předložil puk Janu Rutrlemu, který jen o vlásek nedokázal střelit další branku hostujícího týmu. Lukáš Pařík ovšem podává hodně sebevědomý výkon. Další kombinace hostů v útočném pásmu, ale kde zůstala Forstova formace. Rutrle. Forst zpátky na Rutrleho. No, ten se snažil najít Petra Zmítka před bránou. Byl však blokován. Petr Zmítko opět vyráží a máme tu přečíslení 3-2. Zmítko se snažil vystřelit sám. Pařík však nepřekvapil. No a další velice agresivní atak Zimy na Patrika Forsta. Na ledě se nám opravdu přiostřuje. Luštinec čeká na své spoluhráče. Snažil se najít Dana Ješka, předávka byla však zblokovaná Mišnerem. Postující kapitán se zpátky dostal ke kotouči, ale ani teď nenašel jediného ze svých spoluhráčů. Důvodem všem hraje přesně to, co potřebuje. Nikam se nemusí hrát. Puk navíc drží na svých hokejkách a nedovoluje svému soupeři nějak ohrozit branku. Že se opravdu přiostřuje, což ničemu se divit. Nebo co se hraje, ale hlavně s rozumem, ať se nikomu něco nestane, je to přece na poslední zápas. No, teď jsme viděli zřejmě faul od Jakuba Luštince. Tohle se rozhodně dalo pískat jako podražení na Ladislava Karaně. Rozhodčí třeba to stalo 2,5 dne. Kaničky na svoje. Má puk za svojí brankou a zkušeně narazil o mantinel Amerskému. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Teď offside Adama Sakala. Máte ještě jednou možnost sledovat přečíslení 3-2. Které Petr Zmítko vyřešil střelou, ta však nepřinesla ovoce. No, jednomu z domácích hráčů teďka upadla helma, takže má povinnost rychle odejít na střídačku, což se povedlo. Král Novák teďka hodně z dálky trfoval Martin Lelka, že ne za kotoučem. A němu se však nepovede Nováka obrat o kotouč. Vidí Sedláček, Amerský, dělil puk na modré čáře. Sedláček se dostal zpátky kotouči a i tento zákrok se možná dal pískat. Ale píská se pouhé postavení útočícího hráče v brankovišti. No tak myslím si,
že rozhodčí nechával jinou hru, ale hlavně, aby se něco nestrhnulo, protože tady jsou dva zákroky, který mohl zapískat. No, aby si pan rozhodčí tak nedrobal hlavou, že se to stane. Jste měli možnost sledovat inkriminovaný okamžik opakovaného záběru. Do konce druhé třetiny bývá 20 vteřin. Vypadá to, že nic zajímavého už ve střední části hry neuvidíme. No, uvidíme rozhodně ještě na vyloučení. Na trestnou lavici poputuje Patrik Post. Už delší dobu můžeme vidět jeho kočkování s Michalem Šulcem, které teď přeteklo ve faul postujícího útočníka a letci si zahrají už několikátou se svou hru v dnešním utkání. Zatím se však povedlo využít pouze jedinou, a to první ve druhé třetině. Poté rozhodně budou chtít zablokovat kvůli 7 vteřin před koncem druhé třetiny, a to se dokonale povedlo a druhá třetina je konce. I už jsme také konečně viděli góly. Rodos se nejprve dostal do vedení zásluhou Ondřeje Hamerského. Následně domácí přesilové hře parádní ranou Myšné na Podřenu vyrovnali. A Rodos se brzo dostal do vedení po šťastné trefě. Účes a vizáž hned po rčení šaty dělají člověka jako jeden z nejvýznamnějších prvků prezentace sebe sama ve společnosti. Od posouzení kvality vlasů a vlasové pokožky přes barvení, stříhání, prodlužování a tvorbu složitých účesů až po znalost vlasové kosmetiky a celkové vizáže. To vše můžete studovat a převádět do praxe přímo zde na Střední škole informatiky a služeb v oboru kadeřník vizážista. Žáci se mají možnost předvést na různých celostátních i mezinárodních soutěžích a absolventi nachází bohaté uplatnění díky širokému záběru oboru, používání moderních postupů a technologií. Dáme změnu. Třeba duhový přeliv. Pánatice. Bomba, a šlo by trošku sluneční záře? No, bylo to hezky, jenom dáme změnu. Říká se, že krása je nevyčerpatelný pramen radosti pro toho, kdo ho umí odkrýt. Vydala jsem se proto na Střední školu informatiky a služeb do Dvora Králové nad Labem podívat se na to, jak tajemství krásy odkrývají studentky oboru kosmetika. Žáci se zde naučí procedury, jako jsou masáže a jejich rozmanité druhy, manikúru, pedikúru, vizážistiku a veškeré ošetření pleti. Cílem této školy je připravit žáky na jejich budoucí profesi, ať už teoreticky, tak i prakticky. Řekněte nám prosím, proč volit zrovna tento obor? Je to práce v krásném prostředí, ve vonavém, a v každém případě je zajímavé dělat ženy krásnějšími a tím pádem i spokojenějšími. Můžete nám říct, na co se právě připravujete? Na zítřejší soutěž na Interbeauty v Praze. V příjemném prostředí a pod dozorem zkušených pedagogů se tak žákům dostává potřebných vědomostí a letitých zkušeností. Jako studentka kosmetických služeb mohu říci, že kdo zvolí tento obor, rozhodně nebude litovat. Jo, ještě trošku jít doprava. Dobře. A dopředu, jedem! Zazdi to! Pokraj to! Vápro! Přepaji! Lajna! A nabružte to! To je zářez! Natři to! Ať to tam sedne. Gól! A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro váš dům cokoliv.
Říká se, že krása je nevyčerpatelný pramen radosti pro toho, kdo ho umí odkrýt. Vydala jsem se proto na Střední školu informatiky a služeb do Dvora Králové nad Labem podívat se na to, jak tajemství krásy odkrývají studentky oboru kosmetika. Žáci se zde naučí procedury, jako jsou masáže a jejich rozmanité druhy, manikúru, pedikúru, vizážistiku a veškeré ošetření pleti. Cílem této školy je připravit žáky na jejich budoucí profesi, ať už teoreticky, tak i prakticky. Řekněte nám prosím, proč volit zrovna tento obor? Je to práce v krásném prostředí, ve vonavém a v každém případě je zajímavé dělat ženy krásnějšími a tím pádem i spokojenějšími. Můžete nám říct, na co se právě připravujete? Na zítřejší soutěž na Interbeauty v Praze. V příjemném prostředí a pod dozorem zkušených pedagogů se tak žákům dostává potřebných vědomostí a letitých zkušeností. Jako studentka kosmetických služeb mohu říci, že kdo zvolí tento obor, rozhodně nebude litovat. Jo, ještě trošku jít doprava. Dobře. A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro váš dům cokoliv. Zazdi to! Pokraj toho! Vápno! Přepaži! Lajna! A nabružte to! To je zářez! Natři to! Ať to tam sedne. Gól! A je to doma. Pro doma stavebniny. Pro váš dům cokoliv. Hledáš obor, který tě bude bavit, se kterým poznáš něco nového a hlavně, který má budoucnost? Pak chemie je to pravé. Chemie není jen o složitých vzorcích, výpočtech a dlouhých názvech, které si nikdo nepamatuje. Ale i o poznání celého života. Chemie je totiž všude kolem nás. V lidském těle. V přírodě. Ve vesmíru. Dokonce v jídle. S chemií můžeš dokázat spoustu věcí. Pomáhat lidem, vylepšovat technologie, chránit životní prostředí a být součástí něčeho velkého. Chemie může být krásná.
zajímavá. Pojď se přidat k nám, pojď se stát chemikem, protože život je chemie. Říká se, že krása je nevyčerpatelný pramen radosti pro toho, kdo ho umí odkrýt. Vydala jsem se proto na Střední školu informatiky a služeb do Dvora Králové nad Labem podívat se na to, jak tajemství krásy odkrývají studentky oboru kosmetika. Žáci se zde naučí procedury, jako jsou masáže a jejich rozmanité druhy, manikúru, pedikúru, vizážistiku a veškeré ošetření pleti. Cílem této školy je připravit žáky na jejich budoucí profesi, ať už teoreticky, tak i prakticky. Řekněte nám prosím, proč volit zrovna tento obor? Je to práce v krásném prostředí, ve vonavém a v každém případě je zajímavé dělat ženy krásnějšími a tím pádem i spokojenějšími. Můžete nám říct, na co se právě připravujete? Na zítřejší soutěž na Interbeauty v Praze. V příjemném prostředí a pod dozorem zkušených pedagogů se tak žákům dostává potřebných vědomostí a letitých zkušeností. Jako studentka kosmetických služeb mohu říci, že kdo zvolí tento obor, rozhodně nebude litovat. Jo, ještě trošku jít doprava. Dobře. Hledáš obor, který tě bude bavit, se kterým poznáš něco nového a hlavně, který má budoucnost? Pak chemie je to pravé. Chemie není jen o složitých vzorcích, výpočtech a dlouhých názvech, které si nikdo nepamatuje. Ale i o poznání celého života. Chemie je totiž všude kolem nás. V lidském těle. V přírodě. Ve vesmíru. Dokonce v jídle. S chemií můžeš dokázat spoustu věcí. Pomáhat lidem. Vylepšovat technologie, chránit životní prostředí a být součástí něčeho velkého. Chemie může být krásná. Zajímavá. Pojď se přidat k nám, pojď se stát chemikem, protože život je chemie. Hledáš obor, který tě bude bavit, se kterým poznáš něco nového a hlavně, který má budoucnost? Pak chemie je to pravé. Chemie není jen o složitých vzorcích, výpočtech a dlouhých názvech, které si nikdo nepamatuje. Ale i o poznání celého života. Chemie je totiž všude kolem nás. V lidském těle. V přírodě. Ve vesmíru. Dokonce v jídle. S chemií můžeš dokázat spoustu věcí. Pomáhat lidem, vylepšovat technologie, chránit životní prostředí a být součástí něčeho velkého. Chemie může být krásná. Zajímavá.
Pojď se přidat k nám, pojď se stát chemikem, protože život je chemie. Snažil Marek Major prokličkovat až do útočného pásma, se mu nepovedlo a jen tak se nedostal do útočník hostujícího týmu jasné golové šanci. Zdá se, že ani z této přesilové hry domácí nic nevytěží. Patrik Forst se v 10 vteřin vrátí na levou plochu. Jak když jsem to zakřikl, drží tutošné pásmo přes lovce, ale samozřejmě hráči Letňan to trošku teďka nezvládli a střelovali buky na brankáře úplně zbytečně. Nyní vidíme posunutou branku Lukáše Paříka, teď už se snaží vrátit do původního postavení. Za malý moment se vrátíme do hry. Poměrně drželi
pravou Paříkovy branky. Dále čekáme na návrat do hry. Vy zatím můžete prohlédnout hotel hostujících fanoušků Zora, ale nyní už se vracíme k samotné hře. Kvůli ovládli hostující hráči, ale krátce poté domácí vyhazují na zakázané uvolnění. To co jsme viděli, uspěchaná rozehrávka, podrže půl Marťáku, přehrá na druhého Beka. Škoda, tady to jsou takové maličkosti, které držou hru a musíme rozhodují o přes zápasy. No a teď se Filip dostal zajímavé příležitosti. Předáce se Ježka snažil ještě co nejdříve. Lukáš Pařík ovšem toto střel neměl větší problém a začí tak svůj tým stále o gol zpět ve štěstkání. Štěpán dobře našel Šramotu, ale však nedokázal letící puk skrotit. I tak se ale domácí dostali, protože to učí Jan Mišner. Se snažil hledat jednoho ze spoluhráčů před brankou, co se mu nepovedlo a puk byl zbrojen. Na druhé straně Štěpán Sedláček ujel s Martinem Velkou 2-1. Předávka byla nepřesná a následně poté navíc Martin Lelka fauloval a když úplně není s názorem sudího sotožněn, míří na trestnou lavici za hákování. Ano, hráč ho jsem se rozstřílel, jak říkal, že by větelný faul. Samozřejmě to jsou emoce, ale no to prostě faul rozhodčí zapuská do uči. Tak ideální šance pro domácí, jak vrátit aspoň dnešní utkání. Hned po startu třetí třetiny dostávají další možnost početní výhody. Uvidíme, jak se jim tentokrát povede. No. Začátek je stejný jako u těch předchozích. Major. Horáček. Obešel Daňa. Snaží se sklidnit hru svého týmu. Jiří Mrázek byl atakován v mantinelu. Podlouž nahlé, ale udržel. A. No a to je přesně to, co Letňany potřebují. Tlačit se do brány, jako nám teďka ukázal Láďa Karadil. Karlík zkušeně počíhal na letící kotouč. Byl u něho první a jeden ho vrátil za domácí branku. Major rozjíždí další skutečnou akci svého týmu. Předávka na Valdera nebyla přesná a hosté mají tak další možnost k osvobození. Navíc se píská, hrali se kou holí, navazovat se bude útočný pás v radosti. Ano, zase jsme viděli nepřesná rozehrávka domácího obránce. Velká škoda, to sloví, že tam by to měl cvrnout na úl a ne to dávat 2-3 metry dopředu. Stále ještě téměř minuta přesunové hry pro domácí tým, ale čárový rozhodčí opět vykazuje vzazování tentokrát domácího hráče Jana Valdera. Vy máte možnost sledovat spokojenou závěru průnik Jaroslava Karaně. Zkušeně vyhazuje přes všechny čáry. Úplně zkušeně, tady bylo vidět ta rozvaha, jak to vzal, to tam nezvlásky, ale to by tam vyhodilo přes všechny čáry. Božilov. Novák. Měl možnost. A jako pluštěné zůstává ideální pas na modrou čáru. Tyčka. Perfektní zakončení osvícího kapitána. Nicméně
zastavila branková konstrukce a stav utkání se nemění. Na druhé straně Šramota. A Luštinec opět spěchá do útoku. Puk byl připraven Janem Višnerem. Jiný Jan Šramota nyní chtěl ještě popojet s pukem blíže Čápovi brance. Puk byl všem blokován a vyšel až k domácí postojící brankář. Když jsme viděli zopakovanou záběru samostatný únik Jakuba Luštince, třeba byla až tak přesná, že skončila na tyči. Višner hodně tvrdě prověřil Josefa Čápa. To je opravdu cesta, která se domácí může vyplatit. No, parádní střela mířená nahoru, čínská. A další střela na Višnera. Ten opravdu Josefa Čápa v bránce nešetří. Jedno možné tři kuky ze střelbou. Zatím to však nepřináší žádné ovoce. Na druhou stranu spěká Martin Lelka. Roman Cakal ještě nádherně našel Lukáše Daňa. Ten si vychutnal doslova Lukáše Paříka. Nedokázal však puk zakončit do úplně odkryté klece. Podívejme se ještě jednou. Parádní přihrávka, parádní blafák, ale puk v brance neskončil. No, to bylo krásně zkušení, potáhnul, položil brankáře. Jestli myslím, že to měl zvednout nahoru a ne dodávat po ledě. Ano, domácí obránce zachytil puk parádním zákrokem Bruslí a zastoupil tak v brance Lukáše Paříka. No a Patrik Porš se snažil hledat před brankou Jana Rutrleho, co se mu nepovedlo a běží se na druhou stranu. Rutrle ovšem získal puk zpět na svou hůl a do středu spěchá Patrik Porš. Ten se snažil obejít Bartoloměj Uhlíře, který nedovolně zastavil. Ne, tak Jiří Mrázek putuje na trestnou lavici. Zahákování, které bylo samozřejmě evidentní. Patrik. No, tam není o čem diskutovat. Krásná nepočka, potáhnutí. Myslím si, že nemusel útočící hráč, jak se vracel hákovat a mohl nechat na obránce. Přesně tak, před Patrikem Portem byl dále Bartoloměj Uhlíř a Jiří Mrázek naprosto zbytečně oslabuje svůj tým. Letci se ovšem i hned po hazování osvobozují. Jí Hamerský zakládá další útočnou akci. Vítko, Karlík. Hamerskému přeskočil po hokejku. No a Jan Wallner teď nebyl blízko zpracování kotouče a v tomto případě byl jeden na jednoho proti Lukáši Karlíkovi. Bylo všem rychlejší než on. Skončil tak teď za brankou Hora Králové. Opravdu vidíme, že hosté se svou přesilovkou nikam nespěchají. I když Lukáš Karlík parádně našel Jakuba Luštince, ten opět vykoupal Lukáše Paříka, ale nestačil puk zasunout do tvrdé klece. No, úplně nádherná nahrávka před celé střední pásmo, jen škoda nedotáhnutý blafák. Hodně hezké. Dí se domácí opět osvobozují. Dokonce Bráskova trestu zbývá ještě něco málo přes 30 vteřin. A další vyhození Letců. Karaně ještě se snažil napadat rozehrávajícího Josefa Čápa. To se nám nepovedlo a po nepřesné rozehrávce na druhé straně je to zakázané uvolnění. Pokud záběru ještě jednou to měli možnost sledovat parádní přihrávku Lukáše Karlíka jako Pluštinec
dobře najel a dokázal překonat i Lukáše Paříka. Jediné, co scházelo, byla finální fáze a posunutí puku do prázdné branky. Teď se vazuje před čápem. Horáček teďka dohrál Ondřeje Filipa. Ono to zaváděl faulem ze zádu do těla, nemělo by se tady to dít. Horáček, perfektní střela! Směrem ke Zechu Čápovi. Ten však nastavil svou vršnou lapačku a neskončil v síti. Martin Horáček si ale dobře troufnul přejít přes dva soupeřové obránce. Josef Čáp ale stejně jako v celé sezóně sebevědomým výkonem drží svůj tým a nedovoluje tak letcům skorovat. Chlapci žrají v plném počtu. Ani tato přesilovka nepřinesla žádnou branku, když měl blízko jako Puštinec. Král teďka nahodil puk za Čápovou branku, tam spěchá Walder. Amerský zkušeně volí dál, i když velká chyba Martina Lelky a Božilo. A teďka si myslím velká, promiň, skáču, ale velká škoda, obránce z modré čáry. Otevřený prostor 5 metrů, hned vystřelí, může to říct mezi kruhy vystřelit, velká škoda. Ano, Martin Lelka ztratil stabilitu, Japošlo se následně dostal k puku úplně zadarmo a opravdu své zakončení hodně uspěchal, tohle se dalo vyřešit i lep. Daniel teďka hledal další dlouhou předávkou Jana Rotleho. Ta byla ovšem příliš skákavá a míří až na zakázané volnění. Domácí tak zůstanou v útočné pásmě. Vítko snažil se protečovat puk na Patrika Pošta. Kotouč ale zachytil Michal Šuc, který není u kotouče, ale rychle byl od něj zbrojen. Rutrla. Šramota jede s pukem za branku a takovám Patrikem Poštem. Zpětnou kličkou se ale vytíranici útočníka zbavil. Chlapci budou zakládat akci od svojí branky. Marek Major a Mišner vyslal z úhlu pořádně tvrdou střelu na Josefa Čápa. Ano, parádní střela, dobrý tlak do brány. Takhle by to mělo být, jenomže škoda, že to je až 10 minut před koncem. Tohle to mělo být hned do začátku zápasu. Jan Mišner se nebál vystřelit z velkého úhlu a Josefa Čápa stejně bolestivě střela zasáhla do nechráněného místa. Tak si sundal masku a musí to opravdu rozdýchat. Oba tábory fanoušků se snaží pozbuzovat své týmy, jak jen mohou. Šťastnější jsou rozhodně ty hostující. Major má na kotouči. Stále Major kanadně jenom protečoval puk do útočného pásma. Major se snažil pěknou přihrávkou najít Jaroslava Kananěho. To byla ovšem skákavá a domácí útočníkovi hůl přeskočila. No, teď těžko říct, co zamýšlel toto přihrávku Jan Ježek.
straně neobešel Štěpana Sedláčka. Nevidíme obránci hostí, jak si krásně počkají na puk. Vrátí puk do třetiny velmi zkušeně. Rozličí si knále svého offside a dva útočníci budou muset opustit útočné pásmo. Martin Lelka táhl další útočnou akci svého týmu. Nedorozuměl se, ale s Romanem Sakalem. A další střelu vyslal na Josefa Čápa. Petr Bílek. Ani tentokrát, ale jeho úsilí nepřineslo úspěch. To vidíme i z opakovaného záběru, jak musel přeskakovat jednoho rostujících obránců, který ztratil stabilitu. Tento kaskadenský kousek se mu však povedl. Mulder i hned po buli vypálil další dělovku směr Josef Čáp. Ten ovšem dnes podává opět výborný výkon. A Gurt tak stále vede. Opět Petr Bílek a teďka měl Josef Čáp větší problém s jeho střelou. Pokus Valnera blokoval Martin Lelka a Sakal vyslal další střelu, tentokrát na Lukáše Paříka. No a nyní vidíme potyčku v rohu hřiště. Rozečí bude vylučovat a potyčka stále pokračuje. Štěpán Sedláček dokonce skončil na zemi. Tak uvidíme, jak rozhodčí celou situaci vyhodnotí. Zatím míří na trestnou lavici pouze Alexandr Božilo. A je to tak? Myslím si, že tam bylo sekání do golmana, takže by měl všechny rozhodčí hráč. Ale rozhodčí to asi vydělal stejně líp a jinak. Stejně rozhodčí vyloučil pouze domácího hráče a Bůh se tak dostane. Další přeslové hře. Dokonce zbývá ještě 8,5 minuty. Jan Bišner ještě protestuje hlavního rozhodčího. Jeho prosby ale nebyly vyslyšeny a hosté se tak zahrají přes toho. Americký koš. Rutrle, zpátky na posta. Petr Zmínko číhá před brankou, no a teďka nebyl daleko Jan Rutrle pod tečováním kuku přímo do branky. Patrik Post trhne souboj s Michalem Šulcem, kuku držel prozatím. A Ondřej Hamerský, parádně vystřeluje to gol! Ondřej Hamerský napálil puk směr Lukáš Pařík. Po něm se dostal k puku. Já z Rutrle a hostící hráči asi mají na tatučnou přeskoku. Všichni to sehráli a bohužel padl gol pro domácí. Ros využívá první přeslovu dnešního utkání a navyšuje skóre na dvoubrankový rozdíl. Těžko říct, jestli gol padl už po střele ležícího střelce, nebo za ještě tyčoval. Pukyho spoluhráč, který byl těsně u tyčky. To se rozvíme v oficiální hlášení. Tak střelcem je oficiálně označen Petr Zmítko. Nic to ale nemění na tom, že vede 1-3 a přehledem míří za další. Domácí ale rozhodně budou chtít střelit aspoň nějaký gól pro potěšení domácích fanoušků.
Nyní ale uvidíme další vyloučení a bude to opět domácí hráč, kdo míří na trestnou lavici. Jiří Mrázek dohrál v rohu souboj a zavražení nahrazení. Míří na trestnou lavici. Tak druhá přesunová hra Dvora Králové v krátké době. Už jsme neměli možnost opakovaného záběru tohoto zákroku. Nicméně další přesilová hra před námi. Což rozhodně domácím nehraje do karet. No, domácí hráči už to bohužel po tom opočném kole. Samozřejmě nejvíce kdy budou slaný, tak budou dohrávat a toho pak pramení faulet. Ano, vidět populice. Hledci osvobozují. Petr Bílek napadal rozehrávku soupeře a to se vyplácí, neboť jsem pro někoho byl faulovaný Ondřejem Hamerským, tedy zaslouženě, toto dodat, za držení soupeřovy hole míří na trestnou lavici. Spotřední v tomto utkání. Nyní uvidíme hru 4 na 4. Poměrně dlouhou dobu. A Jan Walder se dostal k pojtoutouči a parádně trefil horní tyč Čapovy branky, nutno dodat, perfektní přihrávka od Petra Bílka. Tohle byla v skutku parádní hokejová akce. Ano, krásná akce, pěkná nahrávka, obrovská střela. Škoda, že to nebylo 20 metrů vedle. Hokejový gól. Domácí hokejisté často dnes trefují právě tuto část branky. Je vidět, že v tréninku se zaměřují na přesnost střelby. No a nyní vidíme další potyčku, ve které se angažuje zejména Alexandr Bořilo. Snaží se najít si jednoho ze soupeřů, nicméně Lukáš Daňo ani jako pluštěnec nemají zájem o nějaký pěstný souboj. No, ale potička úplně zbytečná, domácí hráč zaprže vedle brankáře, ne do něj, úplně zbytečná sekvence. Ano, a vyloučen domácí, teda hostující hráč jako pluštěnec, stejně jako předešlé situace na druhé straně, kdy Lukáš Pařík byl osekáván a vyloučen byl domácí hráč za odezvu. Tak i v tomto případě rozhodčí vyloučil právě za odezvu Jakuba Luštince a vidíme v podstatě neúplně normální styl hry. Práce bude 4 na 3, což je určitě zajímavá početní výhoda pro domácí, na ledě bude hodně prostoru. A zima na modré čáře, Višner. Štěpán se hodně snaží před hostující brankou. Višner ale zkusil rychle vystřelit. Ano, myslím si, že mohl vrátit ještě komu na beka. Vyzdečná se a smluvu. No, asi to zřejmě z toho viděl trošku jít. Ano, je pravda, že na ledě je opravdu hodně prostoru. A domácí rozhodně nemusí nikam spěchat, neboť jim zbývá ještě minuta a dvě vteřiny v početní výhodě. Za 3/4 minuty se navíc vrátí Jiří Mrázek. Alexandr Božov napřáhl a trefil kotouč na přední teď Čápové branky. Postoj se osvobozují. No, ale viděli jsme zase opět hráč, nebo žádný hráč nebo žádnou. Slovka, bez hráče přetáhnou. A Štěpán se dostal do zajímavé příležitosti, když prokličkoval mezi dvěma soupeřovými obránci jako mezi koželkami a rozhodně nebyl daleko od snížení stavu utkání. Hosty ale podržel Josef Čáp. Ano, zdravím malý útočník, který se nám prodrál a střela, ale to je to, co se obrání.
to už se osvobozují. Za 10 vteřin se vrátí. Trestné lavice Jiří Mrázek a uvidíme dokonce. Početní výhodou 5-3. Ta bude trvat pouze 17 vteřin. Navíc Patrik Post sebevědomě pokračuje do útočného pásma. Obešel i Bartolomě Uhlíře. Nyní už zakládá další útočnou akci Marek Major a jeho střela provětrala Čapul a pak Mirážičku. Josté už jsou ve čtyřech. Domácím tak zbývá ještě půl minuta klasické přesilovky. Uvidíme, jestli se jim povede něco vymyslet. Šramota. Mrázek. Novák, Mrázek. Zima si klepal přidávku a parádně vracel puk před branku, kde byl úplně volný Jaroslav Karaně. Hosté už hrají v plném počtu a Luštinec hned žádal dlouhou předávku od Ondřeje Hamerského. Štěpána Kotouči. Mišner. Další tvrdý zákrok od Zimy. Lelka našel zpětou předávkou Ondřej Filipa. No, tohle. Myslím, že rozhodčí správně vyhodnotil a pokračuje se ve hře 5-5. Jan Višner opět nesmírně aktivní a další střela směrem Čápovi. Další problémy zažehnal Jan Ježek. Následně předal puk Jakubu Luštěncovi. Ale hosté už rozhodně nikam nespěchají. Navíc fanoušci Dvora už na tomto zemní stadionu skáčou a oslavují postup druhé ligy. No, hosté asi teďka slušně drží puk na omítách. Nezbaví se toho úplně zbytečně. Je tam mohou vidět ta zkušenost, ale klobouk dolů před nekoukýma krutama. Kdyby bylo super, kdyby se mohli zasloužit hrát ten zápas. No, Hlebci rozhodně ještě nezdají boj o nějakou další střelnou branku. Teď se snažil opět Jaroslav Karaně. Teď už Jan Ježek efektivně projel kolem Marka Majora. Parádním volčkem se mu vyhnul. Kotouči šel ale zpátky na domácí holík. Hra vysokou holí. Hazovat se bude před Lukášem Paříkem. Máme možnost sledovat parádní akci domácího týmu, která ovšem neskončila gólem. Zima parádně hledal Jana Šramotu, úplně osamoceného. Ale ten netrefil puk. Další podivodný odraz od mantinelu pro Patrika Posta. Jeho střela prošla přes Lukáše Paříka. Teď další pokus Ondřeje Hamerského. Domácí brankář ale odolává. Valder trefil pouze Lukáše Karlíka. Stále Jan Valder. No, zkoušel to na přední tyč. Tam byl připravený Čápův beton. No a teď si myslím, že až zbytečně Petr Bílek dal jednoho ze spoluhráčů, ale je to gól! A to dnes to vypadalo, že to gól nebude, ale spíš mi to vytáhlo před bránu, zapomněl Petr Bílek.
Kolegy Jan Volner úspěšným střelcem. Petr Bílek nakonec perfektně vyřešil tuto situaci. A domácí tak snižují na rozdíl jediné branky v tomto zápase. Jan Volner se přece jenom dočkal a v dnešním zápase po druhé prostřelil hostujícího brankáře. Koncovi zbývá pouhá minuta a půl. Domácí rozhodně budou chtít ještě aspoň vyrovnat dnešní utkání. Jan Mišner právě hukem na holi. Nyní Lukáš Daňo pěkně prošel až ke golmanovi a zakončení nechybilo mnoho. Martin Koubík. Šramota. Dobře prošel. A tohle zavánilo možná trochu faulem. Rozhodčí už nechává hru plynout. Mišner ještě bojuje v rohu. Ale... Ano, Lukáš Pařík opustil své stanoviště a domácí budou chtít vyrovnat, ale bude se ještě vylučovat. Lukáš Pařík se hodně rychle vrátí, jelikož Tomáš Zima drží na trestnou lavici za crosscheck a utkání se dohraje přesilovou hrou Rodosu. Karlík na modré čáře. Jan Volner ještě se snaží proniknout do útočného pásma. Byl však zastaven Ondřejem Hamerským. A hosté už mohou slavit. HC Rozbur Králové postupuje do druhé ligy, když v rozhodujícím dvojzápase porazil nejprve na domácím ledě 6-2 a nyní v Letňanské Ice Aréně svého soupeře HC Letci 3-2. Celkově 2-0 na zápasy, celkovým skóre 9-4 postupují hostující hráči do druhé národní ligy a cíl, který tento klub před sezónou vytyčil, je splněn. No, myslím, gratuluju hostujícímu týmu, ať si užijou oslavy a myslím, že zasloužili vyhráli. Nyní máme záběr na Josefa Čápa, který také slaví svým obrovským dílem, také přispěl postupu dvorských hokejistů do druhé ligy. A dnes bude ve Dvoře Králové rozhodně hodně veselo. My se prozatím z našeho komentátorského stanoviště loučíme a ještě za chvíli se můžete těšit na pár posledních rozhovorů. Děkuji mému kolegovi Davidu Pojkarovi za dnešní spolukomentování a zase někdy hokej na stranu.
Zapnou. Není zapnutá. Mikrofonu nyní trenér domácí. Gratulace, jsem na ně pyšnej. A jak hodnotíte celou letošní sezónu? Chtěli jsme dojít do těchto zápasů, chtěli jsme je vyhrát, tak ten úplně poslední krok se nám nepovedl, ale já jsem spokojený. Vydrželo nám zdraví skoro celou sezónu, do toho playoffu se to trochu pokazilo, ale super, nemám co říct špatného. A jak jste si osobně celou letošní sezónu užil? Jako svojí poslední, takže dneska končím, tak končím všudy. A každý zápas, každýho kluka, takže můj obrovský dík jim za sezónu a na jednu stranu jsem rád, že to mám za sebou, na druhou stranu budou mi chybět. Díky za rozhovor, ať se daří v dalším osobním životě. Díky a gratulace soupeři k postupu. Díky. To byl trenér domácí, pan Jan Doutáč.
U mikrofonu nyní trenér Dvora Králové, pan Ivan Houda. Pane trenére, jaké jsou bezprostřední dojmy po postupu do druhé ligy? Jsou nádherný, samozřejmě. Podařilo se nám, co jsme si dali za cíl a díky klukům se nám to podařilo. Takže šťastnej. Jak hodnotíte poslední zápas letošní sezóny? Byl těžký. Věděli jsme, že tady doma oni je užší hřiště, bude to hodně kontaktní, ale připravili jsme se na to, kluci s tím počítali. Takže bylo to hodně těžký, ale podařilo se nám to. Jak jste si užil poslední zápas? V skutku výborná atmosféra panovala na tomto zimním stadionu. Určitě, atmosféra nádherná. Díky našim fanouškům, kteří nás táhli celou sezonu. Takže jako perfektní, užili jsme si to. Atmosféra dobrá, hokej dobrý, vyhráli jsme, tak co si víc přát. Díky za rozhovor, gratuluju a běžte slavit. Já vám děkuju taky. To byl trenér týmu HC Rodos Dvůr Králové, pan Ivan Houda. Kapitán hostujícího týmu Kuba Luštinec. Kubo, jaké jsou tvé bezprostřední dojmy po postupu? Tak sami vidíte, jak to asi vypadá, jaký může mít dojmy hráč, když něco takového povede před takovouhle kulisou někde venku. S těma klukama to třeba zažívají poprvé v životě, takže je to prostě neskutečné. Já to zažil po pátý v životě a je to jako kdyby to bylo poprvé. Jak dlouho budou trvat oslavy? Jo, to já nevím, to se uvidí, jak se to protáhne. Zítra je neděle, je to takový ještě dobrý, v pondělí se jde do práce. Uvidíme, jak to bude vypadat, jak to bude probíhat, protože všichni jsou ještě na nás, čekají ve dvoře, co se sem nedostali, měli nějaký přenos, takže hospoda, že tam bude asi veselo. Co je pro tebe momentálně cennější, titul v krajské hokejové lize nebo postup do druhé ligy? No, tak já si myslím, že dá se to říct, že to bylo takový vyrovnaný. Titul je pěkný, čekalo se na něj tady x let. Na druhou ligu na postup taky se čekalo nějakých 10 let. Takže já myslím, že zasloužený takový dvě etapy. A velká gratulace, díky za rozhovor a vyslavit. Jo, díky. To byl kapitán Rodosu, Kuba Luštinec. A nyní můžete pokračovat v oslavách. Samozřejmě nikdo jiný než prezident klubu, pan Vasil Theodoridis. Tak, pane Theodoridis, jak si vy užíváte postup do druhé ligy? Samozřejmě, po celý rok jsme trošku chtěli vyhrát, ale dneska je skutečnost a jsem hrozně rád. Stálo mě to fousy, ale fousy narostou a jsem rád, že se to ve dvoře po 10 rokách stalo.
Co čeká na tým nyní? Za jak dlouho začnou přípravy na nadcházející sezonu? No, měsíci odpočnu od hokeje a pak se budou muset dělat nový smlouvy a hlavně schánět peníze na příští sezonu. Jak si užíváte tyto velkolepé oslavy? Užívají to, udělali mě kluci radost a to je to, že celý rok jsme o tom mluvili a celý mužstvo i vedení to chtělo tohle. Takže jsme splnili ten cíl a ty pseudotrenéři, kteří furt se jim to ve dvoře nelíbilo, teď musí přijít na to, že skutečně jsme dělali dobrou práci. Díky za rozhovor a běžte si užívat oslavy. Děkuju vám, nastanou. Tak tentokrát u mikrofonu majitel klubu, pan Basil Theodoridis.